Černohouze.
tento člověk nám změní, jak je nepřátel, až nebezpečně dobře vás oštěpem. Pak je zbožný adrenalin, takže pokud uvidíte cyklistu, který se snad chce zabít, tak to je určitě Barča Kopštejnová. A obtisk hlavice na tváři, milion a víc zhlédnutí filmů, nejvíc obrázků a nejvíc textů zažitek, přivítejte to nejpáče na hůře. Petra Volmanová, Daniel Šeps. Soubor
Martina Pražáková, Petr Birkl. Pražáková je chodící zpěvník, který umí snad v každé situaci hodit nějaký ten song. Také hraje na saxofon a klarinet. Prostě taková zrzavá, jízda smyslová. Petru Birkla doporučujeme jako tanečního partnera a také klavírní doprovod. Navíc umí hrát i na trubku a dobře si rozumí s matikou. Dominika Hofmanová, Tomáš Přibyl, Zuzana Maříková. Pokud máte chuť na balíček chipsů, tak si ho rozhodně neodebírejte před touto osobou. S tím přehledem o zdravé výživě by vás rychle přešla chuť. Taky má skvělé umělecké cítění a skautská klubovna jejím druhým domovem. Zuzka Maříková. Tomáš Přibyl, matika a logické úlohy, to je ho. Rozhodně ho taky neurazíte pořádnou dávkou počítačových her a výletem na kole. Domča Hofmanová je náruživá čtenářka s matematickým mozkem, všechodně pomáhá a ráda bilinguje. A nebojte, drtivá většina sálu taky neví, co to je. Jděte kolem čtvrté a máme pocit, že jste ještě tak psa. Nelepněte se, to se jen Barča Koutusová směje. Mimo to skvěle teče a vytvořit jeden z dortů v tom dole. Pokud si chcete dobře pokecat, obraťte se na Helču Dombajovou. Jen si dejte pozor, aby na vás nezačalo anglicky. Nemuseli byste jí zpívat. Kristýna Kopcová, Kristýna Kropáčková. A vytrvalost je jedna z jejich hlavních vlastností. Na tělocvíku veselé fascinuje své okolí stojkami na hlavě. Kuti Kropáčková. Chtěla by se za pár let stát ve své vlastní veterinární ordinaci a taky stát na pódiu kapely Slza. Týna Kopcová. Veronika Motlová, Alžběta Kubová. Nedoporučuje sebe denně cvičit na tělocviku. Budete si připadat jako neohrabané dřevo.
Pati na výtvorce hrozí nevratná ztráta vašeho uměleckého sebevědomí. Peti Kubová. Si rozhodně získáte dátku suši nebo rovnou výletem do Japonska. Dobárejte drobnými filmy, rokovými písničkami a je vaše Verča Motlová. Denisa Tomková, Tereza Kalousová. Tomková zbožňuje se v módě a kupování, taky je veliká milovnice hokeje. Na třetě dráviče z posilovně jíme trochu víc šopaholička. A když má chuť, tak si ráda uvaří něco zdravého. Terka Kalousová. Štěpánka Krenková a Nikola Pihnálková. Polovina třídy nikdy nezapomene na její dokonalý jablečný štoudl. Ta druhá na její dokonalé organizační a pokladnické schopnosti. Mezi oblíbené hlášky ovšem patří, než ty nebo tě to hodně hodnem. Štěpánka Krenková. Možná byste na první pohled neřekli, že je nadšenou hráčkou na pozou. Ve třídě je známá svou upovídaností a akčním přístupem. Mirča Vyhnálková. Ještě k tomu vážně umí se psi Pája Belinková. Lenka Pražáková.